Dobrý večer. Dovolte, abych vás uvítal na výstavě, která se jmenuje 20 let po, a je to vlastně spíš taková vzpomínka na poměrně velikou akci, kterou jsme v roce 2010 společně s galerií Mona Lisa a samozřejmě díky pomoci českých center realizovali na Slovensku. No tak já jenom bych tady rád vyjádřil velké poděkování a velkou spokojenost se spoluprací, kterou jsme měli s galerií Millennium při organizaci výstavy v Danubiáně. Všechno to bylo tak trošku na poslední chvíli, ale nakonec někdy i projekty, které se dlouze nepřipravují, mohou nějakým způsobem uspět a myslím si, že tato výstava uspěla, že měla veliký, veliký ohlas. Samozřejmě vítám vás všechny, co jste sem přišli a věřím, že budete chodit i na další výstavy. Přivítal bych hrstku z výtvarníků, kteří se dožili tohodle dne a přišli, takže Ksenia Hofmeisterová, Petr Nikl, Michal Richtstein, Boris Jirku, Stefan Milkov, Michal Šarše, myslím, že Michal Cihlář s Veronikou Richterovou, které jsem nejmenoval, tak nevidím, nebo tu nejsou. Poprosil bych, kdyby pak všichni přišli sem, uděláme si tady foto. A jediný, kdo se omluvil, je David Černý, který říkal, že tady v tom bordelu nechce být a odletěl do nějakých teplejších krajin. Jsme dneska dostali ještě od pana Šalgoviče, což je ředitel teda galerie Vlakoviče. Šalgoviče, to je všem, že jsem teda opravdu teda řekl něco strašlivýho. Chtěl zahrát lirickou píseň, ale po takovém příšle. Já jak znám Slovensko, tak on nebude mít k tomu Šalgovičovi daleko. On jako každej se zná s každým, ale každej ví všechno na ty další a proto to tak drží na Slovensku. Išel bačát od zedziny a mal košiček na maliny. Chcel sa staviť na SMB, porozprávať, poudávať, kto kdy s kým chce na kolíbe. Ej, potkal ho aj Janošík, ruku v kapse nožík, bačo, kam ťa nohy nesú, od lesa alebo k lesu. Pánko, dobrý deň sa preje, veru neviem, čo sa deje. Na zboj, bačo, daj ma konia, dám ti zaň ho pôl kráľovstvia. Konia mi dávno zobrali, poslali ma do Ostravy. Na akadémiu, aby som sa naučil malovať ako sa odsel káli. Bačo, bačo, daj ma ženu, nemám na núberu. Dcera je teď v Bratislave, studuje tam zemledelstvie. Hrám ti starú, nemám dceru, na tu ti ja nereflektuj. Bačo, bačo, daj ma košík, pozeraj sa, som Janošík. Boh je mrtvý, národ padol, prečo by som nepokrádol? Bača neverila, vsadol na kolo, na mate sa vsadím a vyhrál román. Bude ako nebolo, ej, ej, dubinuška, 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 Poltikovič, Šalgovič, Kusákovič, Nečasovič, Fjorovno, Kytipier, Bart Grö. Hey.
Takový super kolaborant.